a teď to vemnu na dolů. Na boku. Tak, na mě. Čest, Filip Trojovský a třetí kvalifikační vůd na Poland Throwdown 2015. Osa, 20 kg, 20 kg, jo, vždycky to nazumuj. One plate, 10 kg, jo, jde to vidět? Aha, ne. A small plate, 2.5. Other side the same, 10 kg, and small, pojď tady z druhé strany. So together it's 45. Dobrý. Když běž tam, polož to, jo. Tam 21, jo? Jo. Tak, já to polož, ale já jsem to měl musel být tady. Tady, tady od tuto, tak. Jo, teď tam jde vidět všechno. Takhle. Jo? A když já to je čistá, já tam to kruhy. Jo, ne. Jo? Tak.
Pojď, zaber. Máš to tam. Pojď. Pojď, ještě dva. Máš to tam. Pojď, zaber. Mám to vypnout?